Tam by se aspoň vyzkoušela tvoje výdrž. Čtyři kluci na jednoho, jo? Co? A nebo si vyhol svoje přítelkyně. A srdnila. No nemá holku. Okej, a... Tak ty bys chtěl chodit, hraj se ten azárlen se mnou? Já se proto ptám, víš co? A že by se někdo třeba zeptal mě? Jo, to si Šťáva. Hele, Šťávo, kam dneska jdeš? Ne, Šťávo, kam tečeš? On to zkazil, tak ten pick-up line. A poplach kalhotek ještě není. Tam je naprostý klid. Vypadá to pěkně. Tam, no. Já myslela, že... Každopádně napsal jsem mu dneska ráno, nebo ráno, nevím, 11 třeba, nebo něco. Pokud jste náhodou neviděli, co se dnes odpoledne dělo, tak vás upřímně velmi lituji, protože já jsem se koukal na seriál a teď najednou mi píše Luzrovina, ne. Hej, hej, Honzo, podívej se rychle k Brunslíkovi, už vaří. Já říkal, jako co vaří? Co vaří, co vaří? Tak jsem zavřel ten seriál, že pustil jsem si televizi, pustím Twitch a tam vidím, jak sedí. Prostě v restauraci s nějakou typkou. Úplně stejně, jako jsem já před rokem a půl seděl v té restauraci na tom ještědu a já jsem tam takhle na to koukal, říkám, no to snad ne, ty vole. Úplně stejně takhle z boku ta kamera, ten stůl, víš co to je? Já říkám, ne. To je Honzův prostě canon event, jo. Teď jsem to chvíli poslouchal a já říkám, ty vole, co se tam děje prostě, jo. A teďka samozřejmě mě je jasný, že asi Honza tady je na streamu, nebo že možná na to koukají, takže zdravím. A já jsem na to koukal pár jako vteřin. Já říkám, to není real. A teďka vidím, jak tam ty lidi píšou ty XDčka. Já říkám, co se děje, ne. Tak jsem si vytáhl, že udělám storíčko, víš co, říkám, už jsem chtěl dát storíčko, že i Honza je na rande, tak jsem zapnul tu kameru a najednou on tam frajer prostě dropne. Jo, že poplach v kalhotech zatím není a ona něco řekla, jako je stoják, ona, že on odpověděl, že jako stoják není, ale je tam mokro, nebo něco takové a já se úplně takhle jsem čuměl na ten stream a říkám, ty, co se děje, říkám, co to je? A dával jsem to hnedka na story a za 3 minuty něco takového dalšího tam dropnul. Já říkám, to je takovej prostě bowler. A teď chat, abyste mi to nemlátilo, protože mě jasný, že někdo se o tohle opře, jo? Než mi někdo řekne, že jsem před půl rokem kritizoval to, co dělal v tramvaji a tady z toho mám prdel a podporuju to, tak tam bych chtěl říct, že jako je obrovský rozdíl v tom, že tam to byly random typky, a tady to je nějaká slečna, která ho očividně zná, je tam dobrovolně, nevadilo jí to. A zároveň potom bylo dost poznat, že když jí něco sralo, tak se oproti tomu ohradila, jo? Takže to bych jenom chtěl na začátek říct, než budete p***t Honzi, že jak se opovažuje tady to říct a já nevím co všechno. Jo, jakoby bylo vidět, že to je velmi jako vědomé z obou stran, nebo jak to mám říct? Že to bylo takzvaně konsenzuální, říká se to správně takhle. Takže to bych chtěl jenom říct na začátek. A zároveň, hele jo, je mi jasný, že já s tam hodně věcem budu smát, ale chtěl bych, abyste, když to pustím, abyste pořád byli jako slušný, jo. Nechtěl bych, aby tam byly nějaký vole, protože hodně lidí tam psalo jako narážky hodně na vzhled, jo, což bych byl rád, kdybyste se tady z toho jakože, abyste se na to prostě vymrdali, jo. Jako samozřejmě v moment, co tam je takový ten smích, tak to jsem se taky zasmál, jo, to jako nebudu lhát, ale jako cokoliv jinýho bych prosil, abyste se toho jako zdrželi, jo, nějaký prostě, jsou tam jiný vtipný věci, jo, takže tak. Ahoj, Honzo, máme povoleno koukat. Ahoj, Honzo, máme povoleno koukat. Jo. Můžeš se dívat, Andiku. Let's go, výborně. Můžeš s náma večeřet. A půjdeš na Discord? Huh? Jaký Discord? Aby se si mohli povídat. Já nemám mobil Discord. Ještě, že tak, jaký Discord, ty vole. Ale... A když se zbudí ve 2 ráno, tak nikde nenakouš. Jo. Oni to slyšeli? Jo. Ten krkanec? Už hodili klip. Přišeli. Jo? Ale když už snoubenci před sebou krkají a prdí, tak je to dobrý. Já mně připadá úplně wild, že my jsme tady na Twitchi a 2500 lidí kouká na to, jak mají cizí lidi rande. A navíc oni jsou ještě za to rádi a nevadí jim to. To mně připadá úplně absurdní tady to.
A reálně je to živě, takže ty do toho rande můžeš kdykoliv zasáhnout. Víš, můžeš prostě jim tam k tomu něco říct, nebo za nima doslova někdo může i přijít. Prostě jak absurdní tady ta situace je. Prostě dospěl do svého jména, je to tak. Na mladíka bys mohl dělat gambu. Nežíkli dvakrát. Vrať. Pozor, jede na Maltu. Protože bys si pak musel se mnou zbalit kufr. Ty vole, pozor. Že bychom neštívili opata. On je tam furt? Já nevím, jestli je na Maltě. Není, no. Na Maltě mají pravidla ostrova. Ne? Cože mají? Děkuji za pochvalu. Co to je? Jeden psal, že jsem dobrý frajer. Já taky potřebuji takhle takovou holku. Ne, kosmetiku ne. Nebo co to bylo? Prstínek. Kostina? Prstínek. Jo, na prstínek, na slumný, jo. No ty to bereš teda hopem. Ty jo, já jsem prstínek. Ty bys si ráda kupovala prstínek. Prstínek, ty jo. Ježíš, já bych se do toho namočila. Pozor, pozor. To jsi si namočila. Hličku, debřuku. Já jsem dělal, měl říkat debřuku. Promiň. Ale chodila bys si do mě do pracovny, až ji budu mít pracovnu svoji. No. Bude mít pracovnu. Protože pojedeme tandem na reakcích. Tandem na reakcích? No, budeme spolu reagovat na Aďu. Ty vole! Ty jsi její paninka, já jsem hejter. To je business, man. To budou zajímavý názory. Bereš jiný nástroj. No. Takže měníš vidlici na bagru, OK. Cože? Nikola nepochopila vtip, nevadí. Ježiš, ty jsi hůb. Ale to pivo pak píše, neskutečně jsem musel. Já mám Pepsi, ale taky nemůžu. Pepsi je, že on jí koupí všechno, o co si řekne, a ona ho pak pošle pryč a on bude ještě víc bez peněz, než už je. No, to je jako problém, no. A je v pohodě, my mu to zacvakáme, ty vole. To je za problém. Jsem mu zacvakal v oběd, ono to půjde. Přišlo mu donatu jak sraček, ty vole. A prostě to takhle odšu. Hele, hele, já s toho mám prdel, nebudu lhát, já jsem se fakt bavil. Ale jsem rád, že on je rád. Nemusíš kvůli měnit 10 nástrojů. Jo, já jsem doslova nevěděl, jako kam to rande bude směřovat a šel jsem doslova od televize zapnout počítač, jenom abych mu poslal donate, abych mu zacvakal to rande, aby měl radost. Tak se můžeme vzít. Ale tak se můžeme vzít. Jak vzít? Jak vzít? Aby nás nevyhodili. Nikdo nic neposlal? Ale už. Co? Slečna, ne, nečti to. Nečti to. Nečti to. Díky. Nečti to, Honzo. Jste šlo dominantní, nebo jste ne. To co? VTF? Já to mám, já to nemám otáhat. Chtěla by být slečna i mou sugar mamčou. Ne, nechtěla. To je moje slečna, ne tvoje. Už je to sugar mamča. To ti dává peníze? No, to je ta holka, která tě živí. Ty živíš píš mě? Jo, já jsem ti to ještě málo. Já jsem tu šukr Dejdy. Dejdy prej. Okay, dobře. Jak dlouho jsi měl vztah? 7,5 roku. Ale je fakt, že já živím toho checklouda, no. No. No, taky. No, to je no. No, já proti tomu něco mám. No, že mě neopustíš teď, když dali se, myslíš ten druhý maso? Kámo, jak jsou comfortable spolu, ty p***. Knedlíček? Čum na to. Vemu si knedlíček. Ty vole, knedlíček. Tohle, abo? Co ti je? Děkuju, takhle mi to stačí. Já? To je frajer. Tak vidím, tak jsme se hezky podělili. Do krká prdí, že by si to lidí. Že co? Agraham. Tam je Agrajov? On se na nás koupá? Ne, to jsou emotikony od Agrahusem. Ne, já nejsou. Já jsem největší streamerů emotikony. Neexistuje Agraham. Oni už to mají zaplacený. To je ta jídelna jeho. To je svíčková. Hledá. To je ta oblíbená jídelna vlastně. 119 korun. Brambory mi staly 25. Kuzot 39. Nudličky, který jsem měl 109. Jedna pepsina 40 korun a polévka 38 korun.
dohromady 395 korun. Hodně dobrý. Oběd na stál 5 kilo. 5 kilo? Kolikže? Kolikže ještě si? 300 kolik? Četně donatů. 319? 395? Já mu to jdu poslat. Děkuji. Za 395 korun. Díky moc. Platí to Honza. A mě. A hejset. A děkujeme, Honziku, děkujeme. Ale budeme muset chodit častěji spolu na rande. Jo, jo, jasně, já budu celovat každý rande, no tak to zase odsaď pocaď, vole. To zase jako ne. Mám kozlo 11 a na narozky máme ve stejný den, 22. ledna. Ty vole, kámo, ty se hledali až se našli. Takže oslavujeme ve stejný den. Mají narozeniny ve stejný den? Jo, jo, to bych nečekal. Brunsla s tebou dobře vyjebal, myslím, že si to jeho ségra, ale hovno, není, to, vole, co velete. Máte něco na prstě. Jo, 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 srdce z prstů, pojď mi. Pojď tu na srdce. Ne, na kameru musíš, na kameru. Nepadej, komorníku, nepadej, ty říkám, nepadej, nepadej. Jdu čůrat, jo? Vem mikrofon sebou. Ne, neber mikrofon sebou. To bohužel ne. Bohužel ne, jak? Jak bohužel ne? Honzo, ty vole, jak bohužel. Honzo, je tu 3100 lidí. Děkuji. A všichni držíme palce. Jde ti to dobře. Díky, bro. Holka je to milá, je spravedlivá a má zájem. Spravedlivá? Dneska asi nebude. Ten docela brzo. Počkej. No jo. Ale když bude svědkem hajset mým a Adelka bude druhá svědkyně, tak to beru. No a tak to ani hovno. Tak to ani hovno. Doprovodím ji domů. Budeme se mutka pod lampou. A uvidíme. To je frajer, ty. To je takový frajer. To je bůh, ty vole. To je bůh. Nikol utekla přes okno. Ne, neutekla určitě. Tak si vem mikrofon a povídej si s nima. Ne. Já vypnu. Ajaj. Pozor, ty vole. Ne, nesrala. Umyla jsi s ruce, umyla, no. Ne, tež ne, nic nevidím. Kolik máš odsledováno, čekino? Nevím, hodně jsem mu dala donatů, tak přes 400. 400 čeho? Jsem tam takovej ten dominátor. Ale já se nebudu holit vlasy. Já musím, že by mi slušel refresh vlasů. Jo, takhle, aha. Jako na čekloude, jakože bys byl pošaté? Ne, na žlouda, ne. Já bych to udělal. Dlouhý vlasy třeba? Já bych to udělal, zrovna, zrovna nedávno jsme o tom mluvili se Senžuem, že bychom zasponzorovali další Barber Brunslík se smetákem. To bude pak příjemnější pro tebe, víš? No jasný. Já bych to udělal. Toto je Real Reaction kanál, live reakce na Brunslík rande, top tier level, díky Psycho Adame, dělám to, snažím se jako. Oni spolu teda chodí. Mně v hovoru řekli, že to je oficiálně přítelkyně. Já to poprvé přítelka lidma. Co? Ale oni to vědí. Oni mě rozdrtí normálně na cucky. A co? Kdyby mě aspoň hodili odběr někam. Kam, že tě hodili? Odběr. Jaký odběr? Odběr. Okay. Nebo ne. Jedno. Jaký odběr? To vyřešíme potom. Budeš označena pod YouTube, na YouTube videu. A bude pusa. A nechtěla by si potom na rozky oslavit pivních lázník? Když pivo nepiju? Nemusíš tam pít pivo. A to potom... A nebo radši třeba někam do sauny? Ne, do sauny určitě ne. Nebo k vodě? A kam? Zvodnu nějakou... Malorka. Ale to se nebude líbit mojí insolvenční zprávce. Řekl Malorka?
Kam má Lorka, ty vole? Honza bude rád, když pojede klipnu. Jaká má Lorka? Ale teďko asi není zrovna nejteplejší no. Počasí. Pepsi, to jede. A Nikolka jede po tobě. Jo, to vím. To je celá růžová. Nikolka jede po tobě. Jaký máš ty holčičí zbraně na kluky? Povídej. Kozy. Kozy. Pořád mi rostou. Co ti roste? Kozy. Jo, ty dobře. Tady se pořádně. No, ty dobře, že ti funguje dobře s tobě. Jo, tam by se aspoň vyzkoušela tvoje výdrž. Jo, kombinem. Ale já nevím, bude jde do Prahy. Jo, to já vím, že... A potom nás může jít zpátky do Liberce a můžeme... Nebo někde v hotelu. Cože můžou spát u Aizeta? No tak to teda... Ne, vole, co? Tam v obsadu, tam, Ježíš Maria. A máš doma stan? Jo, někde možná. Co? Že bychom stanovali o víkendu a udělali Iro stanování. Jsi nějaký hotel, nebo co? No, když bude být čas. Konečně ti někdo pokstí postel? A, okay, a nebo u Vojty můžete spát. Tak to bych... No, Vojto, no jasně, k Vojtovi. Já souhlasím. Já souhlasím, to je dobrý nápad. Vojta má velký byt, pokoj pro hosty, ty vole, no ježiš, šup, šup. Honza má výborný vyjednávací schopnosti. Má čtyři kluci na jednu holku, jo? Jak to myslíš? Tak jsi... Ne, jeden kluk na jednu holku. Co? Tak ale když tam budete štěvat. Nebo kolik tam bude. No tak si vemou své... Budete přesilé. A nebo si vemou své přítelkyně. Ani se dne lak. No, nemá holku. Okay, a to mě vážně zdisovala teďka. Ale mohli bychom mu jít tu holku najít. Ty p***a dost. On starší kouká po ty Adele, on by napsat Adele. Co? Volá, ale pro ní by to byla cinkačka. No, to je pro... Kurva, ty vole, on ví jak na mě. Jo, myslíš, že grupáč? Jaký grupáč? Můžeme mít polyamory? Že bych měla i hodinka, aby nebyl sám, co ne? Ale české zákony neumožňují mnohoženství. Neoficiálně. No, tak ty bys chtěl chodit s hajsetem a zároveň se mnou? Já se proto ptám, víš co? A že by se někdo třeba zeptal mě? A co Honza, má s tím problém, nebo... Já nevím. Vojtěšek by s tím měl problém, myslíš? Ne, Vojta by do toho šel? No, Honza se k tomu může vyjádřit. Vojta by do toho šel, on teď přítelkyni hledá. Já bych teď chtěl zůstat sám. Nejlepší volení je dotykové. Oh je. Co? Dělala jsi srandu nebo? Myslí to vážně. A ty ptejte se jich, kdy máš čas? Cítíš se teď komfortně? Jo. Okay, jaký frajer, jak se zeptá? Ty pičo, dobrý, poučil se ty vole, poučil se. Hodně dobrý. Ne, já fakt ne. Ale, Agreus si tě předplatil. Je to opravdu Agreus? Ty vole. No ne. Je to opravdu on? Jste to opravdu vy? Jste to vy? Jste to opravdu vy? Že by si mě Vojta předplatil? To jsem to. Jsi ještě bažná? Jo. Jsi ještě bažná a velká. Je to on? Ani slovo, já vím, co chcete říct. Já vím, co chcete říct, kokoti. Víte, Vojto. A další předplatný. Rád uvidíme, ale no. A co já? Takže jenom ty jsi pozvaný. Skoro, no. Já si udělám velice rád rozhovor. A co já? On mě ne to nic neřek, takže ty můžeš a já jako zůstanu doma, jo? Já jsem prdel, ne?
V žádný případě, jaký nebudeš doma. To byla na Vojtíška. Chce ti přebrat. To může zkoušet. To podel mori aspoň, pohodě ne. Kámo, největší prdel je, že když jsme hráli s Brunslou Fortnite, tak on řekl, že už žádnou Nikolu v životě nechce a že už to jméno je prokletý. Já bych si čítil, že ty koukáš po Petrovi, ty koukáš po Honzovi, ty koukáš po Vojtovi a koukáš po mně. Jenže. Jenže. Petr má Mirku. Já vím. Vojta má taky přítelkyni nebo ženu. Taky zalehne. Co? Budou jsou to i Indian dánské stoly nebo koryta? To ještě nevíme. To bych taky rád věděl. Ale jednoho dne se stejně bych musel rozhodnout, koho budeš stít. Já chci všechno. No to je pravda. Ale to bude problém. To korigovat, zorganizovat. Já si to nějak tak vidím. Hej, má už Kaju? Jo, jo. Tak když dokončíme tu Adélu, dneska se nám to nepovedlo. Ale víme, v jakém bytě bydlí. 27. Jo, to ví každý, kde se podívá na zvonky. Kdo? Aj se, o to mi si vážně, ty vole. Tak to ukážu. Já bych tu čtyřku s Vojtou s mámou dal. Jako myslí, jako šoky šoky? Jo. A co by se... Ne, no s tomu čtyři ruce a budu dělat takhle a takhle? Ne, budeš takhle postupně. Jedno vrchem, jedno spodem, další dva bokem. No, co jsi si uvařila, to si taky sníš? Vyjdete vždycky do extrému. Kámo, já to poslouchám svou dobu, o čem to kurva mluví, jaký šuky šuky. A co tam řekli, vole, že mám už Káju? Tak zdravíme tvoji maminku. Maminka. Ahoj, mami. Držel by si tady ona tam honí čtyři u toho zdraví maminku. Ale kámo, to je stejný, je když já tady prostě mluvím o tom, že jsem dostal křeč u toho, co jsem si honil a mě máma napíše, no já se bavím, já říkám, no tak to je fakt výborný, mami, ty vole, tak tě taky zdravím, že jo, to je zranda. Ty čtyřku spíš. Já mám pětky, ale. Jo, pětky. Cože má? Jako... Ještě víc? No. A jsou pravý jako? Jo? To nepochybuju. To mi je pravý. O tom já nepochybuju. Ne, aby to věděli. Žádný napichování toho tady... Ale čemu je to je, když se stejně nešáhnou? Co říká Lukáš? Nebudeme ukazovat. Za to by byla perma. Že bych si je zvážil. Kámo, no, to je nechtělo. Extrém tohle. No, že mi dám, máš dát pusu. Dej mu pusu. Dělej, dej mu to já pusu. No, já taky. A jdi dáš tisícovku, jo? Ty jsi mi jenom tak, která, co jsi... To se ty jsi to ze dvou stovek zvedla na vytry, jo? Já. Ty si děláš srandu. Kolik to bylo? No, ty tisícovka? Ale teď to bylo 250. Víš, co, víš, jak se láska praví, jak žena má toho chlapa zbalit. Na krmenče jde a vypadá z nitkou hlas. Co říkal? Co říkal? Už tam je ta tisícovka? Tak dej pusu! Byl posel litr. Bro, hejste? Jo. Pojď. Hovno! Jak je pojebal! Jak je pojebal, to je frajer. To byl dvě. Jo. Jak je pojebal, co ti jebe? Viktor Šín někdo? Hele, to byly dvě. Viktor Šín někdo? Ne, asi, vole. Viktor Šín, kdo to je? Kdo to je, vole?
Jak to? Řekni. Řekni. Cože? Jak to, že mě nemůžeš zaměstnávat? Co je to? 20 tisíc? Ne, 2. No, co to bylo? Nevím. Jo, jo. To je 20 nebo 2? Ne, posadil se bytu. A dá do alertu, že mi podpořil 20 tisícema. Hmm. Zdravíme záchranku. Dobrou chod. Nevadí to, že... Vy tam vlastně nejste, ne? Takže, a proč nemůže zaměstnávat? Protože když jsi insolvenci, nemůžeš mít jako podnikat na zaměstnance. Co? A navíc je to velmi drahý, protože bych musel... Tak to můžeme mít jenom takhle... Já s tebou můžu dát mandatorní smlouvu. Ha? Koho? To je moc těžký, co to je? Tak co, půjdem zítra do Liberce, kluc písek? Mohli bychom se zítra zajít. Ale jestli tam bude na někdo čekat, nebo tam půjdeme my dva? Jak já jsem zítra zrovna jdu do Prahy. Jak zvládáš saunu? Možná bych věděl, kam tě vzít ještě. Kam? Do Not 5. Pokud mě tam ještě pustí. Správně, Not 5. To je coworkingové centrum. Tam jsem měl dříve kancelář. A co tam? Tam já jsem streamoval a dělal jsem vaření z kuchyně. Výkřičník. Jakože bych tam vařili? Výkřičník prostory. Já bych dělal čopak. Omlouvám se, ale mobil nemá dost energie už. Jsme na 4%. Ne! Já musím, že to mám zapnout. Ono to nestíhá dobíjet, protože ten mobil má vysoký odběr. Hodně velký odběr při vysílání. Prostě povolenka to nezvládá, když ještě napájí router. Takže to nevadí, já mám ještě ten záznam z odpoledne. Já mám asi tak 70 možná. Ještě mám záznam z odpoledne, ještě ten má hodinu, v klidu. A já nevím, jestli to máš. Ještě máme hodně obsahu. No, tohle pro mě by to bylo hodina oslavování. No, my se spolu s váma zatím loučíme, přátelé. Aj. A my se ještě půjdeme projít po andělu, co říkáš? No. Pustíme si mňuzičku, ona je najednou mega sus, mám z ní pocit, jak když plánuje něco hrozně divného. Celou dobu OK a najednou těžkej divno člověk. Hej, dobrý, jdeme se podívat na ten záznam teda z odpoledne, jo. Dneska tady máme speciálního hosta, Nixu. Ahoj, Nixu. Čau. Zdravím. Já to mám, kurva. Já tě vítám na dnešním podcastu. Překvapila, že ano? Tak řekneš vám něco o sobě na začátku? Nějaký základ? Vím, že jsi štiky, stala si na streamu říkat, že budeš mít narozeniny se mnou. No. A docela intenzivně jsi spamovala chat. Tak nevím, jestli by se to dalo dát jako spam. Prostě já jsem hrozně expresivní, tak prostě to tam píšu, co mám na to. Dobře. A my jsme se sadili s moderátory, jestli přijdeš nebo nepřijdeš. A jaká je teda odpověď? Nepřišla jsem. Takže dáme pánova Niky. Přijde mi, že se chce nasrat k někomu slavnému a strašně moc chce do Liberce jen kvůli tomu, že tě chce vidět, potkat. Hele, já mu nechci kazit radost, jo. Já jsem automaticky extrémně skeptický ke všem lidem, ale prostě mám z toho hrozně zvláštní pocit a nemůžu si pomoct. A je možný, že oni na to teďka koukají a že to slyšej, ale prostě já se omlouvám, já prostě mám blbej pocit z toho. Přišla. Nikola Pistolka, že jo, přišla mezi nás. Přišla dneska na oběd, že jo. Já děkuju za pozvání. Rádo se stalo. Zkaz pro Daniela, sásku jsem vyhrál. To je vaše žena projekt. Možná, že bude v budoucnu, uvidíme, do jaký úrovně se dostaneme. Kolik dostal budget na rande, že tam cucal jenom pepsinu? Já jsem mu poslal skoro 900 a lidi mu poslali si myslím další třeba 2000. Abys to měla takhle pěkně pod úhlem. A nevadí, příště. Příště. Ještě možná u tebe. OK, moment, důležitá zpráva. Čau, hajzete, s Nikolou jsem chodila na střední školu. Nic z toho není hrané, takováhle byla vždycky. Nemá to v hlavě v pořádku, nevím, jestli tu školu dodělala, nejsou tam žádné zlé úmysly, jenom se k sobě hodí.
OK, jestli tady to je real, tak asi v pohodě. To je asi za mě fajn. Jako samozřejmě zdroj je, věř mi bro, ale věřím tomu, že by sem člověk nepřišel napsat jenom tak něco takového, doufám teda. No. Říkala jsi, že jsi faninka Petra Žaluda. No, ale to mám hodně. Jo, u Petra má 450 gifty sabů, no. Čus ne. A jsi stále faninka i po tom posledním prozešku, který on vykonal? No, počkej, to je dobrá otázka na Petra. No. Ale já jsem taky panouše, ale spíše sleduju jeho záznamy, než lajky. Já jsem původně taky sledovala na YouTube a potom jsem si říkala, že to znovu udělám, že si udělám kvůli němu Twitch a taky udělala. Mně je 20. Máš mě rád? Honzo, to je jako seriózní otázka teďka, nebo co? Samozřejmě, že mám, proč se ptáš? Proč se ptáš takhle? No, teda, ne, já, mě je 27. To bylo 27 a mě je 37. Jo. Takže o 11 let. 27 let. OK. To v pohodě? Jo, to kontrolní otázka, jo. No. Čím je tenhle ten letošní rok zajímavý v kalendáři? Že je přestupný? Novej. Únor má 29 dní. Je prostě no, rok. Strašně hodný člověk, víte? Jo. Kdo? Ale občas ze sebe dělám vola. Já taky. Jo. Můžu se jenom podívat? No, takhle. Wow. Jaký wow? Co se děje? No, na to, že by to byl raid, to by ty diváci tam měli být, ale je tady jenom 118. To se mi nějak nezdá. Jaký podvod? Ne, možná, že nevydrželi. A nebo to počít. Že nic nedělám, tady bych mohla dělat topičky. Jo. Ne, nechci. Nechci stropňovat. Ne, že mi to nesedí ten počet diváků na rejt, víš? Ale děkujeme. Byl to bod. Já vůbec neznám tady tyhle ty medátky. Rizlík, to je balič. Ne, synergii. Že jako rozumí slovu rizlík, ale nerozumí synergii. Píše s někým, kdyby to bylo říčná energie. Synergie, to znamená, je taková ta aura pozitivní, co přitahuje jedno druhýho. Jo, to je dobrý. A uvidíme se ještě někdy, nebo to je konec? Ty vole, pozor! Jo, já myslím, že se budeme scházet pravidelně. Tak to je super. Já jsem tady tu část vůbec neviděl, ale tohle nevím, tam nevím, co je. Tak na to. Jasně. Tak mám novou práci, jo? Jo, máš novou práci, budeš naší další členka týmu. Já vlastně hledám práci, já teďka jsem nezamyslená, ale pracovala jsem, to není, že nikdy nečuchat práci. Je pak to, co se stalo. Nebylo to. Chceš to rozebírat, nebo si to necháš pro sebe? Ne, radši asi ne. No, moje sestra to není, ale je to kandidátka na pozici přítelkyně. To je moc hezký. Rozpadá se to. Teďko je na pohovoru se mnou, aktuálně. Kandidátka na pohovoru. Jo, v Jinoncích, co? Proč já o tom nepohodu bavit? Budu se tě snažit vytočit. Pozor na to, jo? Nic citlivýho. Pokračujeme dál. Proč to řekl tak tajně, když to všichni slyší? Mluvíš se přirozeně a když ti nějaká otázka nebude přijímat, nereaguj na ní, no? Takhle, je, to bylo lepší, že? Já jsem kvůli tobě šel dneska do sprchy. Já jsem se včera sprchovala, ve 2 hodiny. Ve 2 ráno? No jo. Ale to mi zase spolubydlící v 11 večer luxoval. Drbečky. Ale jak se začal spát, tak jsem tam byla na chvilku a potom jsem šla spryt, protože jako tak... No ale aspoň lidi ví, že mám problémy se spánkovou apnojí. Protože jsem šťáva. Jo, to jsi šťáva. Hele, šťávo, kam dneska jdeš? Ne, šťávo, kam tečeš? Kam tečeš? On to zkazil ten pick-up line. On to zkazil ten pick-up line. Jsem to pojebala. Ale jo, zajebaný jako člověk. Oh yeah. A co je to člověk? Malé vodní lízátko. Myslíš, že to nevadí, že jsme tady... Jsou na to zvyklí. Jo, ty už tady byl. Ne, ty jsi říkal, že nebyl. Některé věci je lepší neřešit. No jo, tak já se v tom nově. Prostě pohoda, uvolním se. Uvolněte se, prosím. Sundej si boty.
To si nech na sobě, jo? Dneska jsem si vzala podprsenku, jo. A poplach kalhotek ještě není. Tam je naprosto... Tady jsem na to začal koukat. Tady, přesně. A poplach kalhotek ještě není. Tam je naprostý klid. Ty lidi jsou nějaký... vtipný. No. Poplach kalhotek. Není to jak, jo? No, není. Doufám, že u tebe je taky sucho. Asi jo. Jo, pohoda, jo? Jo, pohoda, čest. Ale tě se mám ráda, takže... Ty nemáš ráda, čest? Tak to budeme mít velmi vážnou... Kámo. On je doslova Ryan Gosling a Emma Stone v La La Landu. Asi jo. Jo, pohoda, jo? Jo, pohoda, čest. Ale tě se mám ráda, takže... Čum na to. Get out of the way. I hate jazz. Are you okay? What do you mean you hate jazz? It just means that when I listen to it, I don't like it. Yeah, but it's such a blanket statement you don't like jazz. What are you doing right now? Nothing. On je doslova. Tohle doslova teď bude Brunsla doma. Ty nemáš ráda jazz? No. Tak to budeme mít velmi vážnou diskuzi. Ježiš, já vlastně jazz strašně miluju. Doslova, jo, jednak vědí. Oh, tak to by bylo fakt falešná odpověď. Tak se omlouvám. Jo, ale asi si projdu tvoji oblíbenou sbírku hudebních klipů. Třeba tam najdeme něco společného, co se bude líbit obou. Proč nezajmy, jdeme to zjistit. No, zjistím. Tak já vytáhnu první tři knížky. Knížky? No. Já si čtu romansku. Výborně. Ale v angličtině. Už mám 10 knížek přečtených. Čet, teď to přijde. Pokud... Ten druhé, ta večeře a začátek toho oběda byl divný, tak počkejte na tohle. Já vytáhnu první tři. Teď fakt vás varuju. Fakt, vy nevíte, co vás čeká. Knižky? No. Já si čtu romansku. Výborně. Ale v angličtině. Už mám 10 knížek přečtené. Paráda. Takže, can you speak English, my sir? Jo. Yes? How are you? Dobrý. I don't understand you, please. Can you repeat your answer? No. Okay. Já jsem se tě ptal, jak se má. Já to vím, no. Takže čteš angličtinu. Já si taky stydím mluvit anglicky. Takže... Co třeba pokáči? Koho? Pokáči. Pokáči dobrý. Výborně, plus jedna. Jo. To třeba a jak single X? Paky. Dva dobrý. Dva body. Jo. Můžu to psát? Ne. Oni nám to napíšou. Ahoj Honzíku, já tě zdravím. Jsem tam byl. Zdravicko. To už jsem tam byl, jo. Mám tady Nikšu na obědě. Drezník tady někdo píše, ne? Jo. Tak toho znám, ale ani Ortela. Ortely jsem poslouchal. A teď sleduj. To je rollercoaster, jo. Ortely jsem poslouchal a hele. Protože ne kvůli hudbě, ale... Ne kvůli hudbě, jak si řekneš, jo, dobrý. Kvůli slovům. Ale kvůli slovům. To je to nejhorší, co můžeš říct. To nejhorší. Který jsou docela dost pravdivý. Když jsou kontroverzní. Je to plzeňská skupina. Počkej, hrajete tu? Jo. Fakt? Jo. Hej, ahoj Honzo. A to už poznáš podle chatu, že to jede rychle, že jsou tady jeho lidi. Pokud se jeho líbí tento stream, můžete mi poslat donek na bankovní účet, nebo poslat bytíky, nebo si koupit sabička. Pustíme si mňuzičku, ole! Budeš uplatňovat právo první noci, když si Brunclův mecenáš. Co je právo první noci? Co to znamená? Proč se všichni smějete? Já nevím, co to je. Co to znamená? To nechceš vědět? Já fakt nevím, co to je. To jsem nikdy neslyšel. Co je právo první noci? Že jí ojedeš tři... Ne, nebudu. Právo první noci je možnost šlechtit se, vyspat se o svatební noci s nevěstou. Aha. Můžu se chodit jako z profilu? Máš. Červený. Jako moje bunda. Co za tak odhadem by to mohly být dvojky.
Dvojky nebo čtyřky? Jo, to seš ty? To seš ty. Aha. Já jsem tě neviděl. Chceš zkusit ne. Moje? Ne. Máme to úplně jinak. Jo, jasně. A děkujeme za sabička, díky moc. Oh yeah. Díky Martine, díky moc. Martin Mikiska? Ne, Luzrovina. Mikiska je to je frajer. Jo, toho mám. Ale až jednou budu u něj ve videu, tak budu šťastný. Já s ním mám fotku. Vážně? Jo. A s kým ještě máš fotky? Povídej. Ještě s Jankem Rubešem. Rubešem? On totiž byl blízko, víš. Pražský ruličkář si, že jo? Jak by tý blízko? Víš, než si myslíš. Ale jo, on je frajer. Jako, ať mi tam nechodí. Já jsem tam byl jenom jednou. Roštovačku, jakože... Není upřímnost základ, náhodou. Bez komentáře. A prostě drobné. Bez komentáře, Irlo. A jo. Jo, to je moje obchodní značka, Jan Rizlík. No je ten culík znamená, že mi naznačuje, že bych se víc pokoušel o akci. Tím, že se snaží upravit, chce být více atraktivní pro tu druhou stranu. Ne, mi to vadí se... jenom tyba. Okay, kámo, on tady musel být, když jsem koukal na ty videa od Chábra. Co to je za psychoanalýzu teďka, pro boha? On koukal na videa, jak zbalit ženskou prostě, jinak já nevím, kde tady jsi to vzal. Což já můžu udělat taky tak, že já se takhle projedu bradičku a budu říkat. Tak co, posudem se dál? No vlastně. No a tím, jak se člověk takhle hraje s těma prstama, tak vyjadřuje určitou nervozitu. To je fakt psycholog prostě. Co tam, jak si hraje s ty vol... Jaká ta to bude? Jsou tady strašně sexuálně to. Já se tě beru. What? To jsem zmáčkl. Já jsem ti říkal, že tě budou trolit psychicky. Trolit psychicky. Proto jsem ti říkal, tak si ten stream užij. Nebo to probereme soukromí, jak být imunní proti narážkám. Je tady teď aktuálně 383 lidí, to je slušný. Na to je 383 lidí, na to, že teprve 3 čtvrtě na 3. Kdybychom si to dali v 7 večer, tak je tady tak 2500 lidí. Můžeme dát, já mám ono. Já taky. A co děláš zítra a pozici? Nic. Takže ta procházka u Volta vyplatí, jo? Broučku můj. Ty pečo. Nebo spíš Beruško. Nebo spíš Beruško. Jasně. Dělej. Ajeje, co se to děje? Co se děje? Balím tě. Používám dotykovou metodu. Respektive se snažím tvoje chráněné soukromí narušovat dotykama. Klička znám. A snažím se tě vyvést z rovnováhy. Je, hele, hajsa. Čau. Ale Honzo, ty jsi se přidal? Ne. Ale on není Praze. Autem, někdy. Jo, ale on to byl asi včera nebo předevčírem, mě to zařizoval. Ale Honzo, od Liberce je to hodina. Ale díky tomu, jak je Praha přetížena, tak jenom po Praze jede hodinu a půl. A pojedeme vlakem, za ním. To bychom mohli zítra udělat výlet, se podívat. Jestli bude hezky po Liberci. Já jsem tam byla, ale dobrý to tam je. Tam je ještě blízko, ne? Jo, na ještěnu, to by bylo hustý. Ale na ještěnu jsem byl, ale měl jsem velké zklamání, byla mlha. Jo, taky tam byla mlha a na mlha nebyla. Ten nahoru nám. Ale ta lanovka je rozbitá už dlouhou dobu, po těžký. Ujelo to. To je to dobré slovy s tobou, ujelo to. Ale nebudeme to pitvat, že jo? No jasně. Ty se toho nezbavíš, ale kámoš, co tady z toho mě třeba reálně přijde vtipný, neironicky, tady z tomu se zasměju. Ale jakoby to, že já prostě jdu do nějakého chatu, kde vůbec nikdo prostě neví o tom a pořád to tam má tendenci psát jenom proto, aby to napsal, to mě sere, vole. Tady z toho reálně jako víš co, tady se zasměju, ale jako jinak jako na sílu pořád dokola psát to samý je kurva otravný a není to vtipný. Ale jede se oběd. Ježkovi nohy.
Wow. Jo, děkuji. Tak to je lepší, než jsem... Nevadí, že to natáčí. Dobře, jo. On nás potom označí. Co myslíš, že nás? Bylo by dobrý, až to označí. Dobrý, ty vole. Hezký řízeček v panko strouhance. To hodíme do popisku. Víš, tak děkuji. Platíš to, ne? Tak děkuji, platíš to, ne? Dobře, že jíš maso. Můj ex-přítel. Ale já jsem to zkoušel, ale moje tělo to nedalo. Být bez masa. Jsme spolu chodili 4 měsíce. Tak to je díl než já se svojí předchozí partnerkou. Nedopadla moc dobře. Tak já se svojí předchozí partnerkou nedopadla dost dobře. To je výhruška. Ten konec jejího života nebyl pěkný. Aha. Dobrou chuť. Ale to je docela zajímavý kopaček klíže. Já doufám, že nebude pálivá ta omáčka. Je taková lehce sladká. Já vím, o co jde, ale jako v moment, co to řekneš takhle a lidi neznají kontext, tak to zní jak výhruška, víš? No, minulá přítelkyně nedopadla moc dobře. Dobrou chuť. No, chválím osolení rýžem a ta omáčka tomu opravdu dodává smrt. A je to lepší, když je to také na tom kopečku, než kdyby to bylo náhodně rozmačkaný po to rýži. Jo, má to hezky. Já si na to doma beru tady... Kámo, kam se hrabe starý fotr? Nebo dáme jídlo? To je takový bowler, tady jste mnohem lepší recenze. Žičku, ale to je to asi nebudu radši dělat. Vy si nemyslíte, že všichni tady? To je divno. Ale recenze na YouTube mluvili. Dáme jídlo? Jdeme žrát, jsem chtěl říct. Opravdu, příjemná obsluha, sice další trvání, ale za to lepší kvalita. Tak takhle vypadá to maso. Díky. Vypadá to pěkně. Ano. Já myslela, že... Pčice se. Vypadá to maso. Chudák, ty vole, chudák. Vypadá to pěkně. Ano. Já myslela, že... Maminky. Ne? Co nedělal? Ty vole. Kámo, ono to může být ještě horší. Já jsem ti chtěla dát masičko. Jo, Dane, já myslím, že to bude dobrý. Myslím, že to bude dobrý. Taky? No díky, mám tady dost. Škoda, že si nedali... To neviděl, nebo to tam říkal, tak škoda, tak... že si nedali jednu porci špaget. Já jsem původně, no. Kámo, představ si, kdyby opravdu se jim stalo to, co v těch Disney pohádkách. Kdyby měli tu jednu špagetu, kámo. Představ si tu situaci. Ale mě se ústekli, že je 7. Zub? A nebo spíš 8 moment. 8 zub? Ne, jako hodnocení. A to mám na 10. Ty vole, kámo, to je lepší scéna, jak šepali kadel prostě. To nevymyslíš tady z ty věci. Já jsem spokojený, vybral jsem dobře, si myslím. Jo. No to teda. 8 zub, prostě v 37 letech, to je jasný. A já to mám od narození. Dneska se vybralo 0 korun. Jo, to bude. Ale to bude nebezejný desert. Jo. Doufám, že slečna naproti bude jako desert. 0 korun. Jo, to bude. Ale to bude nebezejný desert. Jo. Já myslím, že jsem to teďko nastavil vhodně, protože dříve to četlo i kdo to poslal a podobně. Jo, ale to bude... A ono to zdržovalo. Bole, ty vole. Já když člověk pošle byty, tak je auje. To se vlastně před chvílí smál a on má větší game jak ty. Já to říkám celou dobu.
Já to říkám svému dosa, moje životní poslání je dostat se do úrovně prostě Honzový hry. Fakt neironicky, neironicky. Já jako mít absolutně nulový zábrany, mít jako úplně prostě nulový zábrany a nebát se všichni tady si věci říct, kámo, to je bowler prostě. Úplně pohoda, ne? Jo, pohodička. Já tady z toho, třeba to je věc, která mě, jediná věc, která mě hrozně vadila, když jsme byli na tom jídle s Honzou, já prostě hrozně nerád. A já vím, že vám to jako připadá ironický, protože žeru furt na streamu, ale mě třeba hrozně vadí, jakoby, když na mě někdo kouká, když jím. Proto já vždycky, když jím, tak já se hrozně předkláním, abych byl mimo jakoby záběr na kameře, mě to hrozně vadí. Hrozně mi to vadí. Jo, a je, chápu, že to je ironický vzhledem tomu, že tady furt žeru a furt objednávám Volta tak, ale vždycky se snažím jako jíst nějak off ten záběr. Jo, tady z toho, kámo, by mě, to by mě hrozně vadilo. Hrozně by mě vadilo tady z toho. Teď kdyby se tam ještě přidal čekolet. Ahoj Nikolko, co tam děláš? No, Petr mi na stream se nikdy neobjevil. Tě nemá rád? Má, ale nechodí na cizí streamy. Aha. Respektive já nejsem ten jeho skupině. Ano, já to myslím, že jo. Holakis? Já nejsem Holakis. Jo, ty neznáš i Holakis? Znám, ale že nemám OF. Já myslím, že jo. Jo, to je modelka, velmi známá modelka. No. Skoro jsem se nevšiml. Občas si s ní píšu. Kamarádka? Co si to je, děkujeme. Checkout. On co si frér se bude večer slopy topy. Já to moc jakoby... To... Co psal si, no? On na ní flexí s kurvama, to je magor. Ale tady to přesně, včera říkal chábr, když jsme na ní koukali. On říkal, musíš jí jako vysvětlit, že není výjimečná a srazit jí to ego. Jo, musíš tý ženě říct, hele, Franta, vole, ten jí bude říkat, že je pro něj unikátní, ale ty jí musíš vysvětlit, že kdykoliv spochybní, tak jí můžeš nahradit 40 jinýma. A přesně tady se to teďka dělá Honza, on to poslouchal. On by chtěl taky. No, oni by to chtěli vidět přímo celosu. Protože vidí, že jsem hodná a mají žárlí. Ale než je to možná. Ale Honzíče kůž je zabranej, takže mám to smůlu. Okej. Jo? A do koho? Nevím vůbec. Ty pičo, ty vole. Aha. To je zamyšlení, čete? Tak zamyšlení, čete? Prostě měl říct, čete, je to to reálé? Toho vyfokne jak kraslicu, co ti myslíš? Toho vyfokne jak kraslicu? Co ti myslíš? Já radši ne. Ne, už ne. Co? Protože zábíjí, víš co? Většina se s ní honí pod stolem, když koukej na stream. Ale holky je nechtějí. Ty pičo! Ty vole, já se poseru. Kámo, Brunslade na první rande po 17 letech. Je na něm 40 minut a droplne tohle. To je takovej kurva frajer. To je ta stěna jedinečná popravdě. To je pěkná. No jo. Jako ty. Děkuji za pochvalu. Ty vole. To je vtipná, že? Pozor. Jo, začervenal jsem se na půl vteřiny. To přijde, počkej. No, že jsem mám červenat několik minut. Já to... Teď ne, teď se tady přezrne všechno. Jindy. Pusu. Ne, teď ne. Se to přezrne. Já bych měl. Tak potom. Jo. Ale jak ten personál se tady usmíval. Kdo? Jak ta paní od personálu se usmívala. Čet, já si pamatuju, jak jsem já z toho vycouval. To už je hrozně dlouho. No ještě před jako Verču, tak jsem nevěděl, víš co, byl tam takový ten moment, kdy jako jsem na toho člověka koukal a já jsem nevěděl, jak jsem ho objel. Já ho v životě jsem se nestyděl víc a já jsem potom, jak jsem takhle byl objatý, že jo, tak jsem jenom takhle mi to šrotovalo v té palici, kámo.
Takhle, takhle, mhm. Ho, ne, jí, jako, ale myslím toho člověka, kurva, ne, ho, vy se debilní, kurva. Děkuji, hradná paní za 2 měsíce. Správná reakce. To moje? Jo. No, já bych se rád setkal osobně já s Petrem. Mi poslal merch a ty moje donáty. Hmm? Že jsme se domluvili na to. Jo. Mám hrníček a 2 mikiny. Hodně dobrý. Jo. Hodně dobrý, za 450 sabů hrníček a 2 mikiny. Petr, to je rozený obchodník. Já mám taky hrníček, jedno tričko a podložku doma. Od koho? Od Čiky, jo? Ne, svůj merch. Jo. Já nej nemám, no. Mám 4 odběry na Hero Hero. Ještě Martinka a potom... Okay. Hero Hero.cl jméno Jan Brunson. Najdete tam celé nahrávky streamu. Oh yeah. Takže to mám koupit, aby jsem se viděla, jo? Jo. Ty ti to klidně můžu dát? Jo. Snědla si to hodně. Jo. Chválím. Díky, tati. Tati. Vy neznají ten význam slovo tati. To no. Jsou 2. Jedna je rodič a druhý je no. Žepek nekluk. Žepek nekluk? Já myslela to druhý. Oh, jo, takhle. Abyste věděli. Žepek nekluk. Takže názor čete. Názor čete. Kolik z 10? A co se šprajer, tady sponzoruju tvoje dnešní rady. Ale víš, kolik teďko poslal high-set? Ne. 5 kilo. Díky Honzo, dneska sponzoruju tvoje rande, napsal. Tak se můžeš přidat, ne? Mám první trojku. To už, ale to by musel vzít ještě někoho, aby to bylo ve 4 jako posledně. Posledně? To byly ve 4. Já, Honza, Zrovina a jeden třetí člověk. Čekáme na toho francouza. Ještě se nedojedu. A takže si to teda nebudeš bát sebou. Ne, já zabalím tu tvojí porci. Já někdo říká čuně, jak se ho považujete Honzíkovi říkat čuně, jestli to řekli jemu. Já chci taky na rande. Tomáš Voluch. Pozdě. Pozdě. Kdo řík přijde, ten řík mala. Co se tam? Mori, máš smůlu. Je, Mori! Ahoj, Morisku. Tebe no, taky znám. Jo, to je příjemný youtuber, mám rád. To taky je v Liberci, nebo? Nejsem si jistý. Ty bych tam, jak bychom mohli udělat. Ty bych tam znáš? Všechny pozvem. Hele, půjdu já, půjde Agrelus, půjde Sibiřan, půjde Mori, Czech Cloud taky, všechny vezmem. Jedně proti mně. A půjdem dát, vole, 7 dohromady. Na mě hustou reakce. Ten je taky proti Čekymu. Já vím. A má dobrý názor proti němu. A jo, stejně ráda. Všechny mám ráda. Yeah. Ještě do... To mě teda hodně rušíš. Ruším? Tak pojďme. Okay. Don Salieri, ty vole. Don Salieri, prostě. Pojď ještě jak dá ty ruce. Čipi chipi chápa chapa. Jo, to mě teda hodně ruší. To mě teda hodně ruší. Ruším? Tak pojďme. Ok. Tak jo. A teď to přijde, teď to přijde. Tak jo. Co, chceš pusu? Jo. Aha. Chci ti dát pusu. Já nevím. Taky uděláme radost. Ty už jsi mě dal? Ale oni to neviděli. To...
My už jsme si dali pusu, takže jako cože? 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 A jak to, že nemáme fotku? A jak to, že nemáš TikTok z toho? Potřebuji. Co se ti stalo hezkýho? Se toho nechá. Nebudeš mi rozkazovat, vole. Ale oni tě za to platí de facto. A ta nemá slučat. Ne, říkal, tomu oni za to platí minimálně 30 korun za tu hlášku. Ale tobě? Jo. No vidíš. Já tady zcela upřímně bych to nechal být, protože tady ten zbytek, těch posledních 16 minut, je takových hodně jako pasivně agresivních a je to takový pěkně divný, kde oni tam pořád jenom něco píčujou a už to není prdel, jo? Už je to spíš jenom takový, jako že cringuješ na to, takže to už bych nechal být a potom tu večeři už jsme viděli, takže tak. Každopádně chat, jaký jsou vaše pocity, jak myslíte, že to dopadne? Co myslíte, že se bude dít dál? Jako naprosto neironicky teďka. Nepište jako joky, co si myslíte, že se bude dít? Kurva! Prostě nemůžu uvěřit tomu, že už s tebou tady přes 3 hodiny koukám na Brunclovo rande a z celého tvého nadšení z toho usuzuji, že uděláš tenhle rok pro nás stejný stream, třeba s touhle. Ne, ani hovno. Ani hovno. Kámo, já bych nešel na nic takového, pokud bych to nemyslel smrtelně vážně, nebo pokud bych opravdu v tom neviděl potenciál. A v moment, co bych ten potenciál viděl, tak bych si to určitě nenechal skurvit tím, že byste na to koukali vy dementi tady. Ani hovno. A pište si, toxic. Toxic, já moc dobře nevím, jak by to dopadlo, vole. Já bych si sednul, zapnul bych stream, postavil bych stativ, holka, vole, v životě by o mě neslyšela, nevěděla bych, kdo jsem, a první do nej by byl. Tak co, ráno si opíchal na, holku na ještědu, vole, a teďka si šel tady zbalit další štiku, jo, vole, úplně to vidím, já to úplně, mi to je jasný, jak by to vypadalo. Ne, či je teďka zpátky k tomu, co jsem chtěl, jo, co, jak si myslíte, že to dopadne? A teď jako nepište troll, hihi, abyste byli vtipný, fakt seriózně, co si myslíte, že se stane? Já se hrozně bojím, že to prostě nějak nedopadne dobře a on z toho bude prostě špatný. To si prostě myslím, že se stane. A ona to ani třeba nemyslí tak. Jo, je možný, že ona to ani nemyslí třeba tak, ani by mu nechtěla nějak ublížit nebo něco. Ale prostě nějak to nedopadne a to ono. Jak bude i Unbrew recap? Hele, dobrý chat, tak to je další věc, co jsem chtěl říct, jo. Hele, já jsem včera říkal, měl jsem takový hodně smíšený pocity z toho, jakým stylem dopadlo to Honzovo rande, jo, ale jako na druhou stranu byl jsem rád, že byl jako spokojený, víš co, a všechno. Každopádně napsal jsem mu dneska ráno, nebo ráno, nevím, 11 třeba, nebo něco. S tím, že jsem mu napsal, jako poslal jsem mu hlasovku, že čau Honzo, chtěl jsem jako jenom vědět, jak se jakoby cítíš po tom včerejšku, jo? Chtěl jsem vědět, jako, jak se cítíš po tom včerejšku a jaký máš pocity z toho rande. Jo? Jako, jaký máš pocity z toho rande, jak se teda cítíš, jestli chceš vědět, co si o tom myslím, jestli se o tom chceš pobavit a tak. A já jsem se fakt bál. Nemáš, jo, mám přebustěnej mic, co se stalo? Sorry, teďka už by to mělo být lepší. A čekal jsem, jako zcela upřímně, tak jak si myslím, že to čekala většina lidí, že bude jako nadšený a že tam neuvidí problém a že vlastně se to ještě výsledku nějak otočí proti mně, že jo. To byla moje jako očekávání zcela upřímný. Protože přece jenom bylo to jeho jako první rande, co on říkal po asi 17 letech, jo. Jako dostal, víš co, pusu, všechno a tak, takže čekal jsem, že bude hodně soustředěný na to, že prostě holka a nic jinýho, jo? Nebo jak to říct. Každopádně byl jsem velmi překvapen, protože byl dost self-aware a dokonce to ani neházel na mě. Jo? Já nebudu říkat všechno, o čem jsme se bavili, protože to by bylo jako blbý, ale doslova mi řekl, že jako, že prostě řekl mi, že si víceméně všechny ty věci, které tady lidi psali jako negativní, nebudu je říkat, jo, ale víte, co tady lidi psali víceméně, nemyslím jako urážky na vzhled, myslím na chování, jo. Tak všechny věci, které tady padaly a které lidi psali, že co je za problém, tak on si uvědomoval, řekl, že o tom ví,
řekl, že jako si to nějak musí jako srovnat v hlavě a řekl mi, že je rád, jako že se starám a že to s tím řeším a že máme stejný názor. A jsem to říkal, ty pičo Honzo, já jsem fakt jako překvapený, kurva. Fakt jsem jako čuměl, já jsem se hrozně bál, že o to jako totálně semele, víš. A on prostě naprosto jako self-aware prostě si uvědomoval všechny ty dobrý, špatný věci, které tam byly. A jako fakt jsem čuměl, ty vole, fakt jsem čuměl. Takže myslím, že se o něj nemusíme bát a uvidíme, jako co z toho bude. On mi říkal jako nějaký nápady a jako co když tak jako jak se rozhodne. Ale včera jsem mu to všechno řekli na streamu. No ale víš co, u Honzy je tady to těžký, jako jo, ono, můžeš mu říkat na streamu plno věcí, ale kam to vede občas, víš? No, jako já jsem mu už říkal hodně věcí v minulosti a jak to dopadlo. Jo, takže tady to jsem byl jako, fakt dost překvapený jsem byl, no. Fakt dost překvapený jsem byl, takže za mě jako, za mě fajn, no, jsem jako rád. Jsem jako rád, že to chápe a že se to všechno uvědomoval, za mě super. Jo, řeknu ti na rovinu, ty streamerzy o tebe zájem nemají. Seš jim volná jako tričko. Budu si s tebe dělat srandu a stav s nima nezískáš. Ani s jedním. Protože je to pro ně pod úrovní. Můžeš být zhrzená, jak chceš. Ale s tím se ty musíš vyrovnat. A bude lepší, když se s tím srovnáš dříve. Než později. WTF. Kámo, tady ta, prostě Brunsla je všechno, co by chtěl být chábr. Brunsla je všechno, co by si chábr přál být. To je opravdu sigma tohlesto. Ale Verdi byl silu souhlasit. Radši to řeknu na rovinu. Pěkně na tvrdo. Můžeme spolu kamarádi, můžeme chodit na procházky. Ale zatím hlubší vztah. Já myslím, že hraješ cimíky, nás tady koukáte. Je to práce na obou stranách. Jako postupně ne. Rychlý konec. Ahoj. Tak to prostě, takhle ty vztahy nefungují. Že zbolíš kůka jeden večer a myslíš si, že ho máš jistýho. Já myslím, že mý kolegové streameři by s tím určitě souhlasili. Ano, správně, ty vole, správně, Honzo. Má snad někdo jiný názor, rád si ho poslechnu. To je boler. Jak je? Jak se máte? A, Ina. Ina? Jo. Honza. To je jedna. Ahoj. Ty vole, už balí novou, ty vole, co těme? Ina, jo? Jo. To je frajer. To je podobně jak Jana. Ty kokot. A nezlomí. On dosová udělal to, co Honza, když se rozcházel s tou Adélou. Prostě ona řekla, že je hnusnej a on, holky, myslíš, že jsem hnusnej, napište mi. Dej screen, nemám na schvál screen. No, já bych neřekl, ona je bohatá dosoko na to, že má ZTPčku. Dneska ráno přišlo datovkou zvýšení, takže ona peníze nouze nebude. Když je schopná žaludovi poslat 50 táců na donatech, nebo na sebe. Frajer, ty píčo, ano. Si, že žalud o ní bude mít zájem, pro boha. On má svoji ženu, je spokojený, kvůli nějaký holce to měnit nebude. Ty vole, kamo, co se mu stalo? Jo, zbytečně rozhazuje tam, kde by neměla. Ahoj, Fešáku Šáj. Ahoj, Verísek, ahoj, děkuju. Třeba do psychoterapie, do konzultace s odborníkem na vztahy, jak se má správně chovat. To je boler, ty vole. To je můj názor, jako. To je můj názor, jako. Ale i kdyby mi poslala teďko pět... No, ona má ten autismus silnější, jo. Ona to vyhrala, ona ho má na trojce. Já mám jedničku. Další věc, bych tu tvoji lupenku na rukou tak si měla řešit. Yeah. Zavináč Nikolka Pistolka neposílaj na Kokotov a radšej si koupe plastiku, alebo radšej vysaď tuky. Kámo, ty vole, co? To se nebylo moc blízko hezky vodní od tebe, jako. Ahoj, Honzo. Ale jako vypadalo to jako lupenka. Já jsem lupenku už poznal na pracovišti, hodně víc. Dá se řešit postupně, ale je to dlouhodobý proces.
Jaký tam grilluje, ty vole. Jo, já ji budu řešit jenom dneska, pak už ji řešit nebudu. Prostě to téma dneska uzavřeme. Jdeme dál, dneska večer budeme řešit kulise. Když bude možnost, tak ho vyspovídám, pokud bude mít zájem. Ale já si nejsem jistý, jestli je to lupenka, vypadá to klupena. Proč do ní jede? No, vypadá to, jak kdyby se přes noc jako probral. A máš to na dlaní. Uvědomil si všechny ty problémy a teď ji tam jako sype totálně. A ta svrchní vrstva kůže je prostě poprskaná a je to drsný. Prostě není to celistý. Je ublížený, ale proč by byl ublížený? Nemá z čeho být. I když jako chápu, že asi sralo to, jak ona flirtovala jo, pořád jako se mnou a tak, víš, to bylo fakt divný. Mazoly z práce vypadají úplně jinak. Rozhodně nebudou bílé. No, necháme toho. Jdeme suko. Okay. Jo, co se týká vlasů, to jsem se taky všiml, že nebyl úplně nejlepší. Okay. Ale to už hejti nebudu, to je její osobní problém. Já jsem je taky neměl zrovna umytý, takže co si budeme... To už zase, to už je jo. Zbytečný, jako jo. Jako, vtipný to je, ale je to zbytečný. Abychom zase nekřivděli. Cením na to, že byla určitý věcech upřímná, a že se nebála. Ale jejich odpovědi jsem taky cítil jisté nesrovnalost. Ale prcání nebylo, ani nebude. Sakra. No kámo, vrchol byl, jako jak tam ukazovala tu čtyřku, jak by vypadala. Ještě bych si přivodil spoustu problémů, za to mi to nestojí, že no. To jako, to jsem fakt nemohl z toho. Jak tam ukazovala těma rukama, vole. Vy nevíte co, včera? Ona řekla, že by měla čtyřku a že by dělala takhle, vole, a já úplně. Jupi, cinkačka, díky moc. Runclo, můžu vám dej tenkradám doporučit jednoho chávra. Zabudněte na toho tuniaka, čo má mezi nohama. To byl husý ten alert. A jak se říká, nechám to odležet. Jak se říká, čas ukáže, jestli to stálo za to, nebo ne. Okej. Okay. Došel mu, že jsi mu žádný litr neposílal? Nevím, ale já jsem mu posílal... Já už moc se k tomu nevyjadřuje. No, nemůžeš to napsat delší větou, celou větou? Nemu napsat, ty se zlobíš, to je celý. Něco na obhajobu. Aha. Třeba by si mohla vysvětlit, proč píšeš mnoha streamerů stejné věci. Jako co tě k tomu motivuje. Expresivní, ale není to na nejlepší způsob. Takhle jsi upřímně těm lidem pro smích. Mně to včera připadalo, že šlo jenom o to, abych jí umožnil setkání s Honzou. Protože ví, že jsme velcí kamarádi zatím. Ale Honzovi se to nelíbí, co on koná. A já s tímhle Honzou souhlasím. Dobře, ty vole, Honzo. To zatím tam nemuselo být, jo, já bych jako... Zamilované zprávy, hej si to ví. Něco o tom Honzo taky říkal. Stáni si Wicked Wims. Vojta si z toho dělá srandu. Kámo. Če, tady si to potřebuji vysvětlit, jo. Já teďka chápu, že jsem extrémně naivní. Pak jsem se pokecal s Honzou a je to u mě vyřešený. Já ti přeju hodně štěstí, ale obávám se, že nedopadneš dobře u dalších streamerů. Já vím. Proto jsem ti říkal, že bys to měl konzultovat s odborníkem, který by s tebou víc pracoval, by se s ním mohla o tom bavit a určitě by si našla ty jsi to na ní řekl. A kámo, tam není to, jako, že já bych tak se snažil jí nějak pošpinit. Já se jenom snažím, aby on nevyhazoval těch svých pár peněz za člověka, na kterýmu mu očividně dostatečně jako ani nezáleží. Jo? Já si myslím, to je celý. Že ona si velmi dobře uvědomovala. Já bych neřekl jak ani slovo, jinak já bych byl rád, že on je spokojený a tak, ale on už včera fakt vyhodil peněz jak straček a já si nemyslím, že to někam vedlo. Co tam někdo napsal? Jak si taková držka s prominutím může nárokovat hajseta? Šla na rande s tebou a zatím to vypadá, že se akorát zadarmo chtěla nafutrovat. A to chtěla ještě vidět Briana. Aha, Briana.
No ale ona u něj nepochodí, já vím. To asi ano. Či napíšeme Honzovi. Honzo, poslouchali jsme teď pár minut. No, na to si musím dávat. Ohodně dobrý a střízlivý přístup. Frajer. Jo, domiluju. Honzo, poslouchali jsme teď pár minut, hodně dobrý a střízlivý přístup, frajer. No taky, že jsi mi pomohl. Že jsi mi to konečně vysvětlil. Nice. Nice. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.